Dobrý večer, dámy a pánové. Vítáme sledující fanoušky i zástupce médií. Nejprve poprosím trenéra o úvodní hodnocení dnešního vítězného zápasu. Dobrý večer. Tak já jsem rád za kluky, jak to zvládli. Že to nebyl to jednoduchý zápas. Slovácko má silný tým a hraje velice dobře do defenzivy a tu sezonu odstartovali dobře, takže teď momentálně samozřejmě mezi těma zápasama, s těma změnama všema to byl velice náročný zápas a my jsme na něj do něj naštěstí dobře vstoupili. Když jsme hnedka z první akce nenakopli balón a opak jsme to velice dobře vykombinovali vlastně a vynutili jsme si standardku, kterou jsme proměnili, takže ten gol nám pomohl a šli jsme do vedení a myslím si, že celou tu první půli jsme hráli velice dobře a byli jsme nebezpeční. Kluci dobře kombinovali a některé výkony byly velice zajímavé. Přidali jsme druhý gól ve druhé půli, Slovácko na nás víc nalezlo. My jsme vypadli z rytmu, hlavně ve středu hřiště, kde jsme přestali stíhat. A soupeř tam vlastně dvakrát nebezpečně střílel, a, nebo respektive třikrát. Takže jsme měli vlastně štěstí v takový té pasáži mezi 50. a 60. minutou, pak jsme se vrátili zpátky do toho našeho tradičního rozestavení a od té doby jsme, myslím, že už jsme to dohráli v pohodě po té změně toho rozestavení a naopak jsme měli některé šance, které bohužel jsme neproměnili, nenaložili jsme s nimi dobře, takže jsme přidali vlastně až potom třetí gol vlastně z další standardní situace. A takže celkově jsem rád, samozřejmě byla tam slabší pasáž ve druhé půli, kdy jsme přestali kontrolovat hru a Slovácko má nepříjemný ofenzivní hráče a dostalo se tam vlastně do těch situací, hlavně vlastně spoza toho pokutového území. A pak tím centrem, kdy jsme měli obrovský vlastně štěstí, ale celkově ten výkon se mi líbil, protože jsme byli takový hladový, důrazný, běhavý, hráli jsme hodně dopředu s hodně hráčem a říkám, škoda jenom, že jsme některé ty vyložené pozice hlavně tady ve druhém poločase neproměnili a nemohli jsme to třeba dohrát nebo prostřídat ještě dřív a dohrát to víc v klidu. Díky za úvodní hodnocení. Teď je prostor pro dotazy, jen poprosím během trenérových odpovědí mějte vypnuté mikrofony. Naopak, kdo se chce zeptat, tak si ho prosím zapněte a můžete se ptát. Jiří Čihák, iDnes.cz. Dobrý večer, trenére. Dneska to bylo vaše z té vítězství v lize. Potřeboval jste na to 165 zápasů, tak co na to říkáte, jak vám to vlastně zní? A jak vám to zní? Děkuju. Dobrý večer. Tak já jsem se dozvěděl včera večer, vlastně tu možnost a samozřejmě to číslo pro mě teď jako aktuálně neuvěřitelný, prostě z toho vítězství. Říkám to furt, že mi přijde, že furt ještě jako v té lize víceméně začínáme, jsme tam teďka, máme 5 sezon teprve za sebou a dali jsme se dohromady tak, jak jsme se dali a teď, jako když mi někdo řekne, jako mně přišlo velký číslo 100 zápasů v lize a teď je to 100 vítězství, tak je to úplně mi to včera zarazilo a začal jsem to přepočítávat, jestli to tak je a hrozně si toho vážím, protože je to, říkám, strašně vysoké číslo, až to vemu, kde jsme byli před pár lety a nebo já osobně jsem se chtěl dožít aspoň jednoho ligového zápasu jako trenér. Teď jich je už 165 a k tomu 100 vítězství, tak zní to neuvěřitelně a chtěl bych strašně poděkovat těm lidem, protože teď jsme to počítali, že je nás tady 5 vlastně od začátku, co jsme začínali v tom realizačním týmu úplně od toho samého počátku, plus Láďa Coufal, který je tady dneska s náma, a pak se přidali další a v té cestě nám hodně pomáhali. Takže znova říkám, jako včera mi to obrovsky překvapilo a myslel jsem se v první chvíli, že si ze mě dělají srandu a pak jsem si to šel zkontrolovat. Díky, poprosím o další dotaz. Mohu? Podroužek. Indro, ahoj, dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat na stav Petara Musy, který dostal od Víta Nemravy poměrně direkt. Jak to s ním vypadá? Viděl jsem i nějakou fotku na internetu, na Twitteru, že má nějaký rozseklý koleno, že to jde až na holeň pomalu, bude na odvetu. Díky. Ahoj. Myslím si, že to úplně si to doufám odhadovat, jestli bude nebo nebude, prostě vypadalo to ošklivě, má díru v noze, vlastně od kolíku
vlastně se nám od kolena dolů vlastně po celý holení až vlastně po kotník a v podstatě brečel bolestí v kamině o půli. A teď se to trošku uklidnilo, ještě pojede na vyšetření, takže doufáme, že to bude v pořádku, jako ale myslím si, že z té srážky, tak jak vypadala, jaká byla, tak ještě bývá zázračně. A protože v první chvíli jsem myslel, že to je ještě vážnější, anebo v tom stavu, ve kterém vlastně on se dobelhal o poločase do kabiny. Takže neumím to odhadnout. Naštěstí ty první prognózy jsou takové, že to je jenom vyloženě bolestivý a bude ho limitovat samozřejmě ta tržná rána, kterou tam má. Naštěstí by nemělo dojít jako k nějakému poškození kostí nebo vazů, takže teďka ještě bude absolvovat různé vyšetření, ale ta první zpráva je, že by nemělo by to být úplně vážný, že by ho to nemělo vyřadit na delší dobu, ale jestli bude ve středu, to teď vůbec neumím takhle odhadnout. Díky. Další dotaz? Honzo? No, ještě teda. Jo. Já jsem se chtěl zeptat na to, i co s tím trochu souvisí, protože Petar Musa dneska byl vlastně ve dvojici s Janem Kuchtou nahoře. Celkově to rozestavení bylo, když tak mě prosím oprav, ale celkově to rozestavení bylo trochu netradiční, že jo? Bylo to na 3-5-2 útočníky, bylo 9 změn v té sestavě, přesto ten výkon, jak už si o tom mluvil, i zejména z hlediska toho prvního poločasu byl výborný, bylo to svěžný, že jo? Překvapilo tě to, jak ten tým si s tím poradil vlastně i při těch změnách, při tom rozestavení a tak dále, i to, že vlastně Slovácko je dobrý soupeř poměrně, že jo? Je to tak, bylo to vlastně 3-5-2, už jsme to zkoušeli občas v loni v sezóně, zkoušeli jsme to v létě v přípravě, chtěli jsme to zkoušet ještě jeden zápas, bohužel, který nám zrušili. Je to trošku varianta, protože teď máme prostě dobrý útočníky, dobrý ty ofenzivní hráče a hledáme taky nějakou jinou variantu. Proč to bylo dneska? Bylo z toho důvodu, že nám to typologicky takhle vyšlo. Rozhodli jsme se spíš pro méně tradiční rozestavení, ale s hráčema na postech, kterým sedí vyloženě, než aby jsme hráli jako to tradiční rozestavení, který hrajeme, ale třeba Káfa by musel být na beku a Kuchti třeba na křídle, takže spíš jsme zvolili tohle. Riziko to trošku bylo, protože samozřejmě jiný rozestavení a 9 změn, jak říkáš, navíc, tuším, že tam bylo snad 6 nebo 7 hráčů, který tady nemají více, kde se startují za Slávy, což taky je komplikovanější než v té minulosti, třeba když naskakovali zkušený, jako to byl Hužby nebo Škodák, takový jako zkušený hráči v těch změnách, které byly, ale my jsme se poctivě připravovali vlastně od středy, od rána, ať už na hřišti nebo u videa, hodně jsme ty kluky chtěli na to připravovat a jsem rád za to, jakým způsobem se, trošku jsme na to sázeli, že budou hladoví a že budou draví, že se budou chtít ukázat a i takhle jsme je připravovali, aby se nebáli hrát, aby byli co nejvíc aktivní. Myslím, že nám pomohla právě hned ta první akce, kdy jsme tam z pressingu hezky vyjeli jakoby a myslím si, že těm hráčům to hodně sedělo i třeba takový ty netradiční posty, když se tomu někteří divili třeba v létě, ale si myslím, že prostě Osky nebo Oskar je na léně ještě lepší, než je v prostředku a se z něj furt dělám srandu, že on je takovej Davies náš. Z Měchové jsou si, že jsou bráchové a já si prostě myslím, že tam třeba ukázal taky velký potenciál, bylo vidět, že nám pomohla třeba ta levá noha na léně, ten jeho dribbling, že už si trošku rozkoukal a jsem rád za všechny ty kluky, protože někomu se samozřejmě dařilo méně v tom zápase, někomu víc, ale měli výborný přístup a jsem rád za tu organizaci hry, když tam byly tam nějaký okýnka v prvním půli, nám tam zaběh dvakrát hráč, ze kterým jsme se nechytli. V druhý půli si myslím, že trošku ten tlak toho Slovácka byl ze středu hřiště, kdy jsme malinko měli horší pohyb než oni a byli jsme u nich pozdě, ale říkám celkově, některý jako Malina třeba byl poprvý na halfbacku, Linži vlastně poprvý v základní sestavě a myslím, že kdybych vyndal Kolio s Kudym a spočítal ty starty těch hráčů za Slávy, tak jich moc nebude u těch 9 hráčů a proto jsem za ně hrozně rád, že jim to vyšlo, protože samozřejmě, kdyby nám to nevyšlo výsledkově nebo herně, tak by se to na nich třeba mohlo podepsat nebo se to s nima mohlo táhnout. Takže musím přiznat, že jsem byl hodně nervózní pro jako ty 3 dny předtím, aby jim to vyšlo, protože jsme do toho takhle hodili a jsem strašně rád, jak to zvládli. Díky. Poprosím o další, případně poslední 3 dotazy. Jiří Čihák.
Já bych se ještě zeptal, dneska asi docela překvapilo, když se na lavičce objevil senegalský útočník mladý Abdallah Sima, nakonec vlastně i na hřišti. Tak jestli můžete něco k němu říct, jaké s ním třeba máte plány a co je to vlastně za to útočníka, za hráče? Díky. Dobrý večer. Je to hráč, který na něj upozornili skauti vlastně v loňské sezóně, kdy vlastně hrál vlastně za Táborsko v přípravný zápas na Stříčkově, zahrál velice dobře a pak v zápětí zahrál proti nám hrál proti našemu Bčku a na tom zápase jsme byli, takže upozornili nás skauti naši, my jsme se na něj jeli podívat, pak jsme se ho pozvali vlastně na týdenní zkoušku k nám tady do Slávie, vlastně v době týmu, kde uspěl a podařilo se nám vlastně realizovat jeho příchod. Vlastně od léta je v B týmu, patří k nejlepším hráčům vždycky v těch zápasech. Je to hráč, který se nejlíp cítí na hrotu jako útočník, ale je schopný hrát i na křídle. Mně se líbí na něm ty jeho dispozice, který má, protože on má velice dobrou vlastně somatotyp, velice dobrou postavu, zároveň je velice rychlej, velice pracovitej. A zatím je to taková jako veselá kopa, je to takový, že občas tyhle kluci třeba přijdou a trvá jim díl, než se aklimatizujou. Na něm je prostě vidět tak čirá radost toho, když on je vůbec může být na hřišti a třeba trénovat s tím týmem a i v tom B týmu se projevuje skvěle. Takže my jsme pro ten zápas si vlastně nechali z B týmu vlastně stranou 4 hráče, který jsme nechali otestovat, který se připravovali vlastně s trenérem Bauerem individuálně, takže za to bych jim chtěl poděkovat, protože museli strávit 4 nebo 5 dní na hotelu, aby to se izolovaný a včera se k nám připojili. Přemýšleli jsme, že těch kluků vezmeme i víc, zrovna Aliagiče, který dneska dal 3 góly, hat-trick zase za dorost, Juráska a Zeronika, ale nakonec protože je 5 střídání a viděli jsme, že nás čeká těžký zápas, tak nechtěli jsme úplně riskovat, chtěli jsme si nechat ty hráče na střídečce, kdyby ten zápas se nevyvíjel dobře, takže jsme zvolili nakonec jenom jeho vlastně pro ten debit a myslím si, že se ukázal skvěle, že dneska ukázal ty věci, které ho zdobí a to je taková živelnost prostě na hřišti, rychlost a dravost, takže s technikou, zatím ještě trošku na štíru s tím, tam musíme zapracovat, ale jíví se velice zajímavě. Díky. Další dotaz vypadal, že měl Honza Podroužek a pak případně poslední. Jo, měl, díky. Chtěl jsem se ještě otvárat v souvislosti s těma výkonama dnešníma některých hráčů, jestli se opravdu spolu do základní sestavy na tu odvetu, že by se dalo přemýšlet nad nějakýma změnama, nějakými úpravama ohledně prvního utkání do té odvety. Děkuju. Je to tak, i proto jsme chtěli vidět ty hráče v takhle těžkém zápase, protože to utkání bude specifický, ta odveta, ať už soubojově nebo běžecky. A některý hráči se ukázali dobře, byli jsme hlavně zvědaví právě na Oscara. Není to prostě někdy úplně jednoduchý pro ty kluky, když nejsou dlouho v nominaci nebo nehrajou a jdou od začátku. Takže nevíte ani, jako v jakém psychickém rozpoložení jsou, ale třeba na něm je vidět, že už je s náma díl, že tohle, kdyby se stalo třeba po jeho příchodu před 2 měsícema, tak by to třeba s ním zamávalo. Takže ukázal se ve skvělém světle nejenom pohybově, fotbalově, ale že už je trošku zžitej s tím týmem a že mu nevadí takhle naskočit. Takže kdybych třeba měl říct jednoho hráče, myslím si, že jich je víc, ale konkrétně u Oskyho si trochu říct, že třeba ta typologie toho zápasu by mu mohla hodně vyhovovat. Díky. A má někdo zájem o poslední dotaz? Tak jestli můžu teda tak jenom zmínit třeba Ondru Lingra, protože já třeba osobně jsem mu i považoval za zajímavého hráče jako za posilu a teďka to dokázal dneska asi do velké míry, jak on může mít jako vliv třeba i na tu odvetu, ale i vůbec na mužstvo v dohlední době. Tak Linji je typ, já jsem z něj nadšený jako zatím, protože on je přesně ten typ takový ofenzivního hráče, kterýho mám rád, on je správně drzej a na ten svůj věk je komplexní a má takový dobrý rozhodování. Je to prostě hráč po dlouhé době ofenzivní, který přijde a má takový ty správné návyky, prostě detaily, tlačí se do vápna, pracuje dobře v soubojích, doplňuje 16. Potom, když třeba koukáme na video z tréninku nebo ze zápasu, tak někdy ten mladší hráč, když naskočí, jak s ním máte jako spoustu práce,
musel ukazovat spoustu situací a připomínat mu to. On mi trošku připomíná kluky, jako je Zimič, jako byl Krális, jako byl Suk třeba, když on je samozřejmě úplně jiný typ, ale v tom, jak on absolvuje ty informace, jak je schopný se rychle zlepšovat. Takže jsem trošku dopilovat u něj ještě tu kondiční stránku, protože dneska toho měl vlastně plný zuby od 60. minuty, ale zase se není co divit, protože on hraje v obrovské intenzitě a na obrovském prostoru. Myslím si, že třeba dneska hrál ještě líp, než jsem si myslel, protože to rozestavení pro něj bylo hodně nový a on většinou mu nejvíc vyhovuje ten podhrod, kdy doplňuje toho útočníka, což dneska bylo, ale měl daleko víc úkolů v poli dole. A takový typ hráče, jako když jsme dělali Zimiče, tak úplně, jako jsem to říkal Zimičovi po měsíci, tak jsem mu říkal, že je dobré, že je ještě lepší, než jsem si myslel. A rychlejc lepší, než jsem si myslel, tak to samý platí u Linžiho. Ale teďka směrem k té odvětě úplně nevím, jestli musíme sednout, promyslet všechny i to, že třeba můžou být penalty na konci, že můžou být prodloužení, že můžou být různý scénáře, tam jsou bohužel jenom tři střídání. Tohle všechno my musíme vzít v potaz a samozřejmě bych byl takhle, když řeknu na prezvole, bych byl rád, kdyby se nám tam vešel a měli jsme ho k dispozici, ale to jestli tam bude ještě, bude záviset i třeba na Petarovi, na zdravotním stavu. Říkám, Kuchtič dneska vypadal velice dobře, takže tohle všechno, máme tam prostě jenom 6 míst a v tomhle případě uvidíme. Díky, vypadalo to ještě, Zdeněk Pavlis se hlásil, ten jestli má zájem o poslední dotaz. Vypadá to, že ne. Tak v tom případě, tak Jirka Čihák vypadá ještě úplně poslední. Ještě bych se zeptal na Ondřeje Kudelu, který dneska šel kopat penaltu, což není úplně zvykem. Na hřišti byl přitom třeba Petar Musa, tak jak to vzniklo, že šel kopat on penaltu, je to další netradiční střelec vlastně po Ondřeji Kolářovi, dá se říct. Díky. Ondra, tak máme na každý zápas určený tři střelce, máme tam pořadí. První, druhý, třetí a první byl Petar, druhý byl Kudy. On je určitě netradiční střelec, nevím, jestli v lize kopal někdy penaltu, ale třeba na tréninku je kope často. Říkám, teď jej dost trénujem vzhledem k tomu poháru. Takže on je takový neomylný střelec, má dobrou kopací techniku, takže jsem rád, že jsme pro trenéra a golmanů soupeře nečitelný v těch penaltách, že budou mít bude mít starost s exekutorama na to druhé utkání. A přiznám se, že Petar byl učený první a protože jsem s klukama ještě nemluvil, tak ani nevím, proč šel kudy, ale vždycky to necháváme na nich. Máme učený tři střelce pořadí 1, 2, 3, ale vždycky je to na nich v tom, jak oni v tu danou chvíli se cítí. Díky moc za odpovědi, za otázky. Hezký večer, hezký zbytek víkendu. Díky moc a naschánou.